Voluji si upozorniti velectěné obecenstvo, že východiště obou světoznámých výletů pražského domácího pana Broučka, jak onoho do měsíce, tak nynějšího do 15. století, jež mistrně popsal pan Svatopluk Čech, nachází se v mé plzeňské pivnici na Hradčanech na Vikárce. Výtečné plzeňské pivo přímo od čepu, jakož i známé párky, jež pan domácí Brouček jedl až na měsíc, jsou stále pro velectěné navštěvovatele připraveny. O hojnou přízeň prosí Josef Wirfl, hostinský na Vikárce. To je text novinového inzerátu z roku 1888, jímž v skutku legendární hradčanský hostinský lákal hosty do svého historického a básníkem a spisovatelem Svatoplukem Čechem proslaveného hostince. Matěj Brouček již jednou vytvořený nedal spát ani takovému kumštíři, jakým byl další z častých hostů Vikárky, Leoš Janáček. Vzal si do hlavy, že Broučkiády z hudební. Sám píše v Lidových novinách, šlo o práci zasadit výlety páni Broučkovi hlouběji do života. Leoš Janáček prý operu psal dlouhých 10 let, ale premiéra na jaře roku 1920 nedopadla vůbec dobře. Svatopluk Čech prý chodil vysoko nad město do samotného středu areálu Pražského hradu pravidelně na 3 až 4 piva a 3 rohlíky. Když jsem chodíval v 70. či 80. letech minulého století, vešel za sklenými dveřmi do předsíně, úzké jak nudle z výtečných polévek paní hostinské. Z ní se pokračovalo do útulné hospodské místnosti. Chodíval jsem několikrát týdně a sedával tu tichý, uzavřený a sám. Tady vysívá jeho podobizna dlouhá léta, než ji někdo ukradl. Svatopluk Čech nebyl sám, kdo si Vikárku oblíbil. Společnost mu tu dělávali Jan Neruda nebo Jaroslav Vrchlický. Ráda sem chodívala Emma Destinová, Ignát Herman, Mikoláš Aleš a také malíř Max Švabinský. Paní hostinská Emílie Fiedlerová vzpomínala, že právě posledně jmenovaný dokázal v lokále sedět dlouhé hodiny a při zavíračce mýval na porcelánovém tácku i 20 čárek. Vikárku opěvovali po Svatopluku Čechovi a jeho souputnících i další generace kumštířů. Na Vikárce, tam si všichni vykají, při kávě a při čaji, na sebe si zvykají. První Vikárka stála někde tam, kde je dnes zadní trakt Rudolfovy galerie. Císaři dal zbořit, aby získal místo pro konírnu. Druhá Vikárka čepovala pivo, víno a medovinu někde tam, kde je dnešní portál chrámu. Potom ustoupila jeho dostavbě. Samotný objekt, v němž se nachází Vikárka, teď byl původně novým vikářstvím, podle kterého se pak jmenovala celá hradní ulička, utopená od nepaměti ve stínu katedrálních věží, kdysi pochopitelně jen jediné. V 16. století pak bývala uvnitř historického domu škola, kterou později nahradil právě hostinec. Brzy pak bylo pivo z Vikárky dodáváno na celý hrad. Ochutnával ho pravidelně také samotný Rudolf II. Já jsem byl štamgast této nové Vikárky, ale já znám Vikárku ještě v roce 1927 s bratrem, se sestrou a s rodiči jsme zašli na jídlo do staré Vikárky, tam jsem byl poprvé. To už jsem chodil do školy a uměl jsem číst a jako uvěvení jsem se díval na mosazní destičky, kde sedával Jakub Arbes, kde sedával Svatopluk Čech. Prezident Emil Hácha sice do hradního hostince příliš často nechodil, nechával si odtud ale přinášet do úřadu sklenici piva. A to třeba několikrát za den. Do Vikárky chodili i dělničtí prezidenti, třeba Klement Gottwald a Antonín Novotný. Ten tu byl prokazatelně i v roce 1965, kdy Vikárku po dlouhé rekonstrukci znovu otvírali. Do nového se přihodila aj historická hradná reštaurácia Vikárka. Rekonstrukcia, zariadení a obsluha vo formánke, v jedálni i vo vinárni znesie najprísnejšie merítko. A konečně pravidelným hostem býval ve Vikárce za svého prezidentování pochopitelně Václav Havel, který si tu k obědu dával většinou jen cibulovou nebo zelnou polévku, studený předkrm a kávu. Jiné to bylo při večeřích s významnými státníky. Těch se tu s Václavem Havlem protočilo velké množství. Nechyběli tu američtí prezidenti nebo papež Jan Pavel II. Není žádným tajemstvím, že Václav Havel tady měl takovou svoji druhou kancelář, kdy tady v podstatě byl takzvaný prezidentský salonek, který měl zvláštní vchod i zvláštní toaletu,
takže vlastně měl své soukromí a mohl zde přijímat i státní návštěvy. Rekonstrukce ze 60. let zvýšila kapacitu z původních 85 míst na velkolepých 214. Jedinečná staropražská hospůdka ale tímto zásahem pozbyla svůj dávný půvab. Kde pak jsou schůdky? Kde je výčepník? Ptal se novinový Dobový komentář a pokračoval. Za sklem dveří se objeví korektní livrej a přísná tvář. Ukazuje na prstech, že se otvírá až v 11 hodin. Všude suvenýry, záclony, k dispozici bar. Jenomže tenhle mezinárodní sloh v obsluze a distingované chování personálu není to, co v Praze cizinci hledají. Cizinci jsou totiž zvědaví na naše hospůdky a lokály. Restauranty mají doma. Teď se Vikárky chopila nová parta zkušených restauratérů a snaží se hradnímu hostinci vrátit především domácí hosty. Byl záměr správy Pražského hradu Vikárku v podstatě zpřístupnit více veřejnosti a my máme ve smlouvě se správou Pražského hradu také to, aby cenová úroveň byla dostupná. Jinak se jedná samozřejmě o českou kuchyni a česká kuchyně samozřejmě k té Vikárce patří. Klasická česká svíčková guláš, máme tady staročeský vikářský talíř, kde máme kachnu, kde máme uzené, dva druhy zelí, knedlíky, karlovarský, bramborový, houskový a tak dále. Takže samozřejmě je to o té české kuchyni primárně. Teď už tedy do Vikárky nemusí našinec bojácně nahlížet a čekat, že zaplatí i za pouhý pohled. Kapacita samoobslužné jídelny, určené mimo jiné hradnímu personálu a restaurace, je dohromady okolo 170 míst. Pokud se ale na Vikárce koná větší akce, pak tento prostor Rudolfova slévárna pojme až 600 dalších hostů. A propojena je navíc s vinárnou Pana Broučka. Je to v podzemí nejstarší prostor gastronomický na Pražském hradě, protože je vlastně situován do původních hradeb z 11. století, byly to románské hradby Pražského hradu. Vedle tradičního ležáku je teď na čepu i řemeslné pivo z pivovaru Kláštera Želiv a otevřeno mají ve Vikárce denně. Petr Sojka, Česká televize. A z dnešního